Deus me razy. Radši jsou děčkáři. Já si to nechám, nikomu nic nebudu dávat. A tu káky si opatrně. Hoď mě kdo! Máte pěkně. Na poliu ještě ty. Vítaj ty pazury. Dajte mu. A ten lískne. Když ta pěta. Ahoj. Ahoj. Ahoj.
Dieter. Máte nějaké bílé ty vy, furt máte na zimu. Ahoj. Slavíme 150. výročí spojení Horního a Dolního Města a rád bych